Dneska fantastický den, kolo mají s premiérový vítězství v etapě, určitě si to zasloužil, Jarinovi se taky dařilo. Teď se zrovna nacházíme v bivaku Chuj, jak vidíte za mnou. To počasí tady je hrozný, je to přechodný bivak pro nás, zítra bivak pro maratonskou etapu, ale uvidíme, co se bude dít, protože to počasí, ta průtrž marčeně strašná, takže i organizátoři mají z toho zamotanou hlavu, jestli zítra se bude závodit nebo ne. Zatím se tváří, že ano, ale opravdu jsme tady po kotníky ve vodě a je to nejenom tady, ale v celém regionu, takže uvidíme, co se zítra bude dít. Nás čeká velký přesun do Bolívie a druhý den nás budou následovat i posádky, takže každou hodinu čekáme nové informace.